Všichni víme, jak to je, když si člověk pořizuje byt, který je určený k rekonstrukci. Čeká vás obrovské množství práce a málo kdo si dokáže představit kolik. Ale výsledek je k nezaplacení. Protože pokud má ten byt dobrou dispozici, tak bude potom vypadat absolutně podle vašeho gusta. A akorát jediný, co je potřeba si pohlídat, tak je těch pár faktorů, který nezměníte. Jako například nosní stěny. Nosní stěny s těma nehnete, s těma prostě se musíte smířit. Nebo taková lokalita. Lokalitu si můžete vybrat, ale nezměníte ji. No a jedna z dalších věcí, na kterých záleží úplně stejně, tak je na co budete koukat z okna. Nebo třeba z balkonu. Říká se, že Vršovice jsou jako vinohrady, jenom veselější. Takže jestli si chcete užívat život s radostí, tak vám představuju byt 3+KK ve Volinské ulici. A ten je jako nedokončený obraz. Máte jedinečnou šanci ho domalovat do naprosté dokonalosti. V prvním patře 4-patrového domu najdete skoro 74 metrů čtverečních plátna, na kterém už byly provedeny základní kontury. 6-metrová lodžie se pyšní nejlepším jihovýchodním výhledem mezi lodžiemi. Pokud neradi vstáváte do práce, tak tenhle byt vám bude naprosto rozumět. Není nic lepšího, než si v 9:30 ráno vychutnat ranní kávu s výhledem na vycházející slunce nad vnitroblokem a nemuset pozorovat sousedy, kteří spěchají do práce, zatímco vy se vyvalíte v křesílku a necháte se slunečními paprsky šimrat pod nosem. Se 2 severozápadně orientovanými ložnicemi můžete zapomenout na noční klapky na oči. Slunce vás tady budit nebude. A když dostanete chuť na vaření, tak i kuchyň má malé okno ven, skrz které se můžete nechat inspirovat experimentům s novými recepty nebo aspoň k tomu, abyste vyměnili baterie v detektoru kouře. Díky dispozici nosních stěn se můžete pustit do přestavby bytu podle svého. Zbořit zdi, aby se kuchyň spojila s obývákem a vytvořila skvělý prostor pro vaše improvizační schopnosti. Byt je sice obecně řečeno spíš předrekonstrukční, ale nemějte obavy, pár základních tahů štětcem už bylo provedeno. Koupelna a její okolí byla přizpůsobena předchozímu majiteli s obezenou pohyblivostí a pokud vám bude vyhovovat její otevřenost a prostornost, tak ji můžete nechat tak, jak je. V obýváku na vás čekají velmi dobře zachovalé parkety a jedny z největších oken, které jde do obytné místnosti tohoto typu umístit. Když budete potřebovat místo pro uložení všech těch věcí, které jste si slíbili, že jednou použijete, tak jsou tady vestavěné skříně v předsíni a pokud by to nestačilo, no tak ještě velmi prostorný zděný sklep. Pokud máte auto, můžete si k bytu přikoupit garáž. Jak garážová vrata, tak brána na pozemek jsou na dálkové ovládání, takže žádné hledání klíčů nebo tlačení těžkých vrat. A nejedná se o žádnou malou komůrku. Mimo pořádně velkého auta je tu ještě dost prostoru pro kutily a jejich dílnu. Z klidné a pěkně zelené Volinské ulice je jenom skok metrem do centra. Stanice Flora je 2 stanice Busmo, nebo můžete vyběhnout na Želivského pěšky. Autobusová zastávka je doslova přes ulici. Nakupování žádný problém. Obchodní centrum Eden nebo Flora jsou na dosah. A škola a školka, ty jsou tak blízko, že vaše děti ani nebudou potřebovat běžecké boty. Byt je samozřejmě v osobním vlastnictví. A pokud si s hypotékou nevíte rady, tak mám pro vás finanční kouzelnici, která vám všechno kouzelně vysvětlí a pomůže. Takže jestli jste připravení na výzvu, Vršovice čekají. To je pohoda, co? Vůbec na nic nečekejte, vemte telefon a zavolejte mi.